Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Příjemný poslech vám přeji při dnešním pořadu Geopolitan. Dnešní pořad je opět nabitý zprávami zejména ze zahraničí, takže se rovnou přesuneme k nim. Jako první zprávou začínáme zprávou z Německa. Týká se vojenské základny Ramstein. Ještě větší problém než Ramstein nikoliv. Americká vojenská technika pro Ukrajinu je zde totiž překládána ve velkém měřítku. Téměř veškerý americký vojenský materiál pro Ukrajinu je přivážen, překládán a přepravován na letecké základně v německém Ramsteinu. Tím se Německo stává přímým účastníkem války a v podstatě porušuje základní zákon. Berlínská vláda to samozřejmě ignoruje. Bidenova administrativa opakovaně dodává na Ukrajinu válečné zboží za miliardy, aby Zelenský mohl pokračovat ve válce na Donbasu. Tyto miliardové dary se pomalu, ale jistě stávají pro Bidena a jeho lidi skutečným problémem s ohledem na prezidentskou volební kampaň v roce 2024. Mezi lidmi v USA není Zelenského válka nijak zvlášť populární a stále častěji a jasněji kritizují plýtvání penězi, které by měly být lépe využity na boj s mnoha problémy v USA. Bez ohledu na to, mají nebo by alespoň měli mít i členové spolkové vlády zásadní problém s velkorysými dodávkami amerického válečného materiálu na Ukrajinu. Téměř všechno toto zboží je totiž dodáváno přes leteckou základnu Ramstein nedaleko Kaiserslautern. Pro misi, která není založena ani na aliančním případu podle předpisů NATO, ani pro ní neexistuje oficiální mandát OSN, neboť pak a pouze pak by se Německo mohlo takových vojenských akcí přímo účastnit, a to pouze v případě, že by německý Bundestag, tedy německý parlament, takovému nasazení samozřejmě požehnal. Žádný z těchto předpokladů nebyl splněn, přesto je Ramstein logistickým těžištěm těchto vojenských dodávek. Tato oblast patří Spolkové republice Německo, přestože zprávy hovoří o opaku a panuje zde rozšířená mylná představa. V Ramsteinu proto jednoznačně platí německá jurisdikce a německé právo. Kromě toho, nikoliv jako náhrada, platí na letecké základně trestní jurisdikce USA v případě trestných činů v areálu základny. Tento dodatek se vztahuje výhradně na tyto zvláštní případy. Jinak je rozhodující výhradně německé právo. V důsledku toho musí být dodávky amerického válečného materiálu přes Ramstein prováděny za podmínek německého základního zákona. Předpoklady uvedené v něm a v příslušných dále sahajících doplňujících zákonech pro účast Německa ve válce nebyly splněny. Dodávka amerického válečného materiálu je podle německého práva nezákonná a staví Německo do postavení účastníka útočné války v rozporu s mezinárodním právem. Spolková vláda to ví, ale před tímto opakovaným porušováním zákona samozřejmě zavírá oči. Tak, jdeme na další zprávu. Zde se přesuneme do Maďarska. Evropa trpí válečnou psychózou. Viktor Orbán říká, existuje jeden člověk, který by mohl tuto válku ukončit. Donald Trump.
Na západě je jeden muž, který by mohl ukončit tuto válku a nastolit mír. Ten muž se jmenuje Donald Trump. To prohlásil maďarský premiér Viktor Orbán v pátečním týdenním rozhovoru v rádiu Kossuth. Maďarsko by velmi rádo vidělo v čele Spojených států mírotvorce, uvedl dále Orbán. V zájmu Maďarska by bylo mít v čele Spojených států mírotvorce, jak řekl Orbán, ale Sorošovo impérium útočí na Donalda Trumpa ze všech sil. Když je válka, vždy se najdou spekulanti, kteří na ní vydělávají. A George Soros takovým spekulantem je, řekl Orbán. Podotkl, že nakonec budou mít pravdu zastánci míru a že, cituji, jsme měli morální pravdu, když jsme prosili o mír. Za několik měsíců by se tento názor mohl stát na západě normou. Válečná situace je vážnější než kdy jindy, řekl Orbán. Evropa trpí stavem válečné psychózy. Byla vojenská strategie, kterou Západ zvolil na začátku války, tedy vojensky porazit Rusko prostřednictvím ukrajinských vojáků a dodávek zbraní ze Západu, rozumná? Zeptal se Orbán. Podle něj šlo o zjevně chybnou vojenskou koncepci. Maďarské stanovisko je takové, že tento konflikt nemá vojenské řešení, řekl dále Orbán. Kontrola nad událostmi musí být odebrána armádě, musí být obnovena diplomacie. Politici by měli jednat, mělo by být uzavřeno příměří a měli by začít mírové rozhovory. Tolik Orbán. Tak a od Viktora Orbána se z Maďarska přesuneme na půdu WHO a samozřejmě ve spojitosti s Německem, protože v České republice jsou zprávy týkající se WHO v mainstreamu tabu. Všemocné WHO. Nové smlouvy zasahují do státní suverenity. Bývalý šéf německé LKA, což je Landeskriminalamt, podává ústavní stížnost proti smlouvám WHO. Bývalý šéf státního kriminálního úřadu Durinska ve výslužbě Uwe Kranz podal ústavní stížnost proti smlouvám WHO u Spolkového ústavního soudu. Týká se zásahu do suverenity, porušování lidských práv a samozřejmě cenzury. Společně s Marianne Gerimnsteinovou z veřejně prospěšné lobby GVL podal bývalý vedoucí státního kriminálního úřadu Durinsko Ministerialrat Uwe Kranz ústavní stížnost ke Spolkovému ústavnímu soudu proti smlouvám Světové zdravotnické organizace WHO, které zasahují do suverenity států v oblasti zdravotnictví, jak informuje například report 24. Konkrétně se jedná o globální systém zdravotních certifikátů se zkratkou GHCS, tedy od WHO, který vychází z certifikátu EU COVID a obecnou hrozbu omezení základních práv po podpisu aktuálně projednávaného zpřísnění mezinárodních zdravotnických předpisů IHR a dohody o úmluvě WHO se zkratkou CA+. V tiskové zprávě Uweho Kranze a Marianne Gerimnsteinové se mimo jiné uvádí, cituji, tisková zpráva. Předmětem ústavní stížnosti a návrhu na vydání předběžného opatření je znění obou výše uvedených návrhů smluv, které je v rozporu se základním zákonem a mezinárodním právem.
Předložené návrhy smluv, konkrétně četná porušení základních a lidských práv ze základního zákona, smlouvy o Evropské unii, SEU, Všeobecné deklarace lidských práv, UDHR, Mezinárodního paktu o občanských a politických právech, Občanský pakt OSN, IBPR, Mezinárodního paktu o hospodářských, sociálních a kulturních právech, je to Sociální pakt OSN, ICCPR, Evropské úmluvy o lidských právech, EULP a Listiny základních práv EU. Návrhy formulují práva na velení, kontrolu a sankce, která jdou daleko za rámec předchozích doporučení, jak pokračují. Znamenaly by přenesení státní suverenity na WHO. Tím by byla porušena suverenita Spolkové republiky Německo a základní lidská práva jejich občanů. Existují také obavy z masivní cenzury. Takže to jsou zprávy poslední, které se týkají právě těch nových smluv s WHO, podle kterých mají tedy pravomoce suverénních států být převedeny právě na tuto nadnárodní organizaci. No a nyní se podíváme na Ukrajinu, protože Kyjev nechal realizaci propadnout. Rusko zveřejňuje mírovou dohodu s Ukrajinou z roku 2022. Ruský prezident Vladimír Putin nyní zveřejňuje návrh mírové dohody, kterou Moskva a Kyjev dojednali na jaře roku 2022. Zároveň obvinuje Ukrajinu, že je stranou, která na poslední chvíli způsobila, že mírová jednání ztroskotala. Z dokumentu vyplývá, že během mírových rozhovorů v březnu 2022 se delegace obou stran skutečně dohodly na obecných podmínkách neutrality Ukrajiny a na některých bezpečnostních zárukách pro zemi, než Kyjev jednání náhle přerušil a prohlásil, že jim podepsané dokumenty nejsou platné. Na setkání se skupinou afrických lídrů v Petrohradě Putin poprvé ukázal návrh dokumentů, o němž ruští a ukrajinští vyslanci jednali před více než rokem v Turecku. Podle Putina ukrajinská delegace podepsala dokument nazvaný Smlouva o trvalé neutralitě a bezpečnostních zárukách pro Ukrajinu. Návrh stanovuje, že Ukrajina musí zakotvit trvalou neutralitu ve své ústavě. Rusko, USA, Velká Británie, Čína a Francie jsou uvedeny jako garanční státy, ale není jasné, zda některá z těchto zemí, kromě Ruska, souhlasila s tím, že bude vystupovat jako bezpečnostní garant pro Ukrajinu. V příloze návrhu, kterou Putin rovněž ukázal, jsou uvedeny ruské i ukrajinské návrhy týkající se velikosti ukrajinské stálé armády v době míru i jejího vybavení. Moskva, která chce omezit vojenské schopnosti Ukrajiny, navrhla, aby byl počet vojáků omezen na 85 tisíc a počet příslušníků Národní gardy na maximálně 15 tisíc. Kyjev naproti tomu navrhoval, aby jeho ozbrojené síly měly až 250 tisíc vojáků. Moskva navrhla, aby Ukrajina směla mít 342 tanků, 1029 obrněných vozidel, 96 raketometů, 50 bojových letadel a 52 takzvaných pomocných letadel. Kyjev naproti tomu chtěl 800 tanků, 2400 obrněných vozidel, 600 raketometů, 74 bojových letadel a 86 pomocných letadel. Obě strany si rovněž vyměnily návrhy na omezení ukrajinského používání minometu,
protitankových zbraní, protiletadlových raketových systémů a dalších zbraní. Jednání byla přerušena na jaře 2022, tedy krátce poté, co ukrajinští představitelé obvinili ruské jednotky ze zabíjení civilistů v několika malých městech v okolí Kyjeva. Obvinění padla bezprostředně po stažení ruských vojáků z oblastí mimo ukrajinské hlavní město, které Kreml tehdy označil za dobrovolné opatření k usnadnění mírových rozhovorů. Zároveň bylo skutečností, že invaze do hlavního města proběhla všelijak, jen ne dobře. Moskva od té doby opakovaně popírá, že by se Rusko na Ukrajině dopustilo válečných zločinů. Putin v sobotu prohlásil, že to byla Ukrajina, kdo jednání sabotoval. Poté, co jsme stáhli své vojáky z Kyjeva, jak jsme slíbili, kyjevské úřady hodili své závazky na smetiště dějin, řekl Putin. Vzdali se všeho. Podle Putina toto chování vedlo k nevyhnutelnému pokračování války. Kde jsou záruky, že v budoucnu neporuší dohody? Ale i za těchto okolností jsme vždy připraveni obnovit jednání. Kde jsou záruky, že... Zelenský mezitím zopakoval postoj Kyjeva, že jednání nepřipadají v úvahu, dokud Rusko nevrátí Krym a podobné požadavky. Putin zase tvrdil, že ruská anexe byla v souladu s mezinárodním právem a chartou OSN a uvedl, že Moskva měla právo zasáhnout na ochranu obyvatel Donbasu, kteří se v roce 2014 postavili na odpor puči v Kyjevě. Ukrajina nyní přestala diskutovat o možné neutralitě a místo toho podala formální žádost o vstup do NATO. No a my se přesuneme v další zprávě na půdu Evropské unie. Nyní se stává docela aktuálním tématem migrace, a to zejména v souvislosti s novými nařízeními, směrnicemi, změnami, nápady Evropské komise. Prázdninový ráj není podle Evropské unie bezpečnou třetí zemí. Komisařka Evropské unie Ylva Johanssonová zastavila deportace do Tuniska. Cestovní ruch v Tunisku se po minulých nepokojích a problému s korunou zdaleka nevrátil do původního stavu, ale vykazuje dobré oživení a je považován za jednu z preferovaných dovolenkových destinací pro občany Evropské unie. Na druhou stranu, Tunisko není považováno za bezpečnou třetí zemi. Tunisko je dlouhodobě oblíbenou dovolenkovou destinací nejen pro občany EU, ale také pro přistěhovalce, kteří se vracejí do svých domovských zemí, z nichž takzvaně utekli. Nyní však Evropská unie deportace do této země zastavuje, údajně z bezpečnostních důvodů. Komisařka Evropské unie Ylva Johanssonová nepovažuje Tunisko za takzvanou bezpečnou třetí zemi, jak říká v sobotním rozhovoru pro ECOT. Tunisko nemá plně funkční azylový systém, tvrdí Ylva Johanssonová. Zpřísnění je součástí příprav na prudký nárůst imigrace, který se očekává v několika zemích Evropské unie, až brzy vstoupí v platnost povinné kvóty Evropské unie. Migranti z Evropské unie nesmí být do Tuniska posíláni, pokud nejsou tuniskými občany, říká Ylva Johanssonová.
Johanssonová tak zmařila naděje, že Tunisko jako třetí země může přijmout více nelegálních přistěhovalců z Itálie a snížit tlak na přerozdělování imigrantů v rámci nového povinného přerozdělovacího systému. Johanssonová tak přebírá jedna ku jedné argumentaci pochybných, samozvaných údajných námořních záchranářů, kteří se svými kufry křižují u severoafrického pobřeží, aby tam vyzvedávali takzvané trosečníky a expresně je dopravují do Evropské unie. Nejbližší bezpečnou třetí zemí k místu přijetí je Tunisko, ale tuto oblíbenou dovolenkovou destinaci tito samozvaní námořní záchranáři za bezpečnou zemi nepovažují. A nepovažuje ji za bezpečnou ani Evropská unie. Alespoň podle komisařky Ylvy Johanssonové ne. Tak tohle byla zpráva, která nám v podstatě říká, že země, která je bezpečná pro miliony lidí, jenž se do ní jezdí dovolenkovat, tak není bezpečná pro chudáčky ilegální migranty. Nic, jdeme na další zprávu. Opět se vrátíme na Ukrajinu. Západní média v poslední době velice zajímavě informují o takzvané revizi taktiky. Ukrajinská velká ofenzíva byla ale fakticky zastavena. Rozsáhlá ukrajinská ofenzíva, kterou ohlásil Zelenský, byla zastavena. Ztráty na ukrajinské straně jsou tak vysoké, že vojenské vedení v Kyjevě chce přehodnotit taktiku, jak uvádějí západní média. Zelenský opakovaně ohlásil rozsáhlou ofenzívu v plném rozsahu, ale jakousi formou státního tajemství uvedl, kdy a kde se bude konat. Zdá se však, že jeho utajení bylo úspěšné jen napůl, protože jeho jednotky napochodovaly částečně naslepo do obranných pozic ruských ozbrojených sil. Krvavá daň Zelenského vojáků je odpovídajícím způsobem vysoká a zabrané vesnice, louky, lesy a pole tyto ztráty v žádné podobě neospravedlňují. Proto se ukrajinské vojenské velení zdrželo dalšího postupu a chce nejprve promyslet taktiku, jak uvádí mainstreamový Sky News. K této úvaze pravděpodobně přispěla i ztráta mnoha těžkých bojových tanků dodaných hodnotovým Západem. Kompletní jednotka složená z bojových tanků britské, americké a německé výroby byla ruským průzkumem spatřena na cestě k hlavní bojové linii, tedy ještě předtím, než dorazila na plánované místo. A cílenou palbou se proměnila ve velmi drahou hromadu šrotu. Navíc se zdá, že ztráty na straně ukrajinských útočníků jsou tak vysoké, že některé jednotky mají jen zlomek svého cílového stavu operačního mužstva. Ruské jednotky se ze své strany do značné míry vyhnuly pozemním bojům náročným na lidskou sílu a místo toho nasadili několik jednotek bojových vrtulníků do regionu, o které se v současnosti nejostřeji bojuje. Zelenský nemá proti jejich nasazení žádné účinné prostředky. A tak ruské vrtulníky podnikají jeden útok za druhým proti místům rozmístění ukrajinské pěchoty a pozicím ukrajinského dělostřelectva. Tak, to byla další aktuální zpráva z dění na Ukrajině.
A my nyní přejdeme k velice závažné zprávě, protože určitě si každý musel povšimnout, že se nám roztrhl pytel s novými smlouvami, úmluvami, pakty, deklaracemi a dalšími věcmi. No a po globálním paktu o migraci přichází globální digitální pakt. OSN totiž plánuje propojit digitální identitu občanů s bankovními účty. Snahy o digitální registraci osob se celosvětově rozšiřují. Tyto údaje pak mají být propojeny s bankovními účty lidí. Za tímto účelem chce OSN zavést celosvětově platné digitální průkazy totožnosti. Po globálním paktu pro migraci nyní Organizace spojených národů, tedy OSN, plánuje globální digitální pakt. Zatím je mimo jiné snaha velkých internetových korporací a finančních institucí mít obchodní pohyb lidí více pod kontrolou a pod větším dohledem. Velkou hrozbou pro svobody a práva občanů je především snaha dát každému jednotnou digitální identitu a propojit ji s jeho soukromým bankovním účtem, jak informuje například TKP. Podobné snahy vyvíjí i Světová zdravotnická organizace WHO, která chce digitálně registrovat všechny lidi s jejich zdravotními údaji, včetně samozřejmě stavu očkování, jak zaznělo v předchozích zprávách. Kromě toho OSN plánuje celosvětové snahy o cenzuru internetu, údajně za účelem boje proti nenávisti a takzvaným fake news, tedy falešným zprávám. Všechny tyto snahy mají reálný vzor. V Číně se takové dystopie již staly skutečností. Nejpozději od éry koronavirové pandémie je velká část obyvatelstva digitálně zaznamenávána. Kromě toho je na veřejných místech, v ulicích a budovách více než miliarda kamer. V některých čínských městech jsou tyto kamery vybaveny softwarem pro rozpoznávání obličejů. Tímto způsobem lze občany monitorovat. Za přestupky pak lze odečítat sociální body nebo automaticky strhávat pokuty z digitálního bankovního účtu. Takže tolik k další digitální progresi a totální digitální kontrole. My se nyní ale podíváme na jednu pozitivní, řekl bych, velmi pozitivní zprávu do Německa. V Německu totiž to jako jediná skutečně pronárodní, prosuverénní strana AfD v podstatě velice rychle posiluje v průzkumech veřejného mínění. Jedna z nejsilnějších stran CDU má 26,5%, zelení mají pouhých 13,5%, no a průzkum INSA pro německý deník Bild AfD uděluje 20%. Frustrace občanů z politiky spolkové vlády vede k masivní migraci voličů mezi politickými stranami. AfD nyní dohnala sociální demokraty, tedy německou SPD. AfD stoupá od průzkumu k průzkumu. Nyní AfD sama poprvé ve své historii dosáhla 20% v průzkumech INSA. Ještě v lednu byla strana AfD na 15%.
Podle posledního nedělního průzkumu pro INZA, tedy BILD, z 19.6.2023 se dozvídáme, AFD je v současné době na prvním místě. CDU, CSU, pardon, na druhém místě. CDU, CSU je v Německu tedy na 26,5%, AFD na 20%, SPD, což jsou sociální demokraté, na 20%, Zelení na 13,5%. No a vládnoucí strana, nebo spoluvládnoucí strana FDP je na pouhých 7,5%. Die Linke, levice, mají 4,5% a ostatní strany 8%. Takže toliko k statistikám veřejné nebo k průzkumům veřejného mínění v Německu. Samozřejmě na rozdíl od České republiky, tak občané v Německu již pochopili, že jít cestou přeměny formou destrukce je prostě špatně. V České republice to bude možná ještě chvíli trvat, protože ty dopady samozřejmě nejsou zatím tak drastické. A to ani v tom Německu nejsou zatím tak drastické. Ale samozřejmě Němci jsou velmi citliví na svoji životní úroveň a na to, když jim klesá dolů. My samozřejmě v Německu ještě zůstáváme s dalšími zprávami a podíváme se na statistiky kriminality. Protože statistiky kriminality jasně dokazují, co radikálně levicoví zelení zamlčují. Zločinci s noži jsou hlavně a zejména cizinci. Počet trestných činů spáchaných nožem v Německu stále roste. Mezi pachateli jsou masivně nadměrně zastoupeni cizinci v poměru k jejich podílu na obyvatelstvu. Statistiky kriminality dokazují to, co levicově zelení politici až příliš rádi zamlčují. V Berlíně policie loni zaznamenala 3317 útoků nožem. To je 9 útoků nožem denně pouze v Berlíně. Identifikováno bylo 2428 podezřelých, z toho 1234, tedy více než polovina, byli cizinci. Jejich podíl v Berlíně je z 24% výrazně nižší. Statistiky kriminality neuvádějí, kolik v uvozovkách z německých podezřelých mají migrační původ. Nyní by se dalo předpokládat, že se politici tímto fenoménem výrazně nadprůměrného sklonu k útokům nožem u převážně mladých mužů z řad cizinců intenzivně zabývají. Zdaleka tomu tak není. Levicově zelené politické spektrum spolu s jím dosazeným politicky závislým vedením policie tyto jasné skutečnosti zamlčuje a zakrývá. Sami o sobě jsou prý akrobaté s noži v psychické krizi či výjimečné situaci. Žurnalistika, která je rovněž radikálně levicově zeleně ideologizovaná, hraje s touto prohnilou hrou a při útocích nožem vždy informuje o muži nebo mužích, pokud ovšem není akrobatem s nožem vícegenerační Němec. Minulý týden se v Berlíně sešli ministři vnitra 16 spolkových zemí na konferenci. Je na nich, aby přijali politická rozhodnutí k zajištění vnitřní bezpečnosti. To, co z nich vzešlo, bylo téměř nicotné.
byl přijat všeobecný zákaz nošení nožů na železnici a ve vlacích tedy. Grandiózní. Tento zákaz totiž platí již mnoho let. Ale o tom, jak má být dodržování prováděno, kdo ho má kontrolovat a jak má být vymáhano, ministři vnitra mlčeli. To je prostě čistý populismus. No, takže to, že kriminalita samozřejmě s migračními vlnami stoupá, tak to je jasný fakt, hovoří o tom policejní statistiky, kriminalistické statistiky, hovoří o tom všichni. Samozřejmě ten nový migrační pakt EU rozhodně bezpečnostní situaci nikterak nezlepší, spíše se dá předpokládat, že ji zhorší. A my si na to tedy budeme muset počkat. My v Německu dále zůstáváme, protože Německo nám odkrývá další závažnou věc, a to, že ty takzvané čisté energie jsou vykoupené lidskou krví. Krvavé pozadí čisté energie. Kobalt pro Německo pochází ze nelegálních dolů v Kongu. Hlavní ideologové ódy na čistou energii musí být nyní silní. Stále více nových zpráv odhaluje šokující, nelidské a často krvavé pozadí těžby surovin pro přechod na novou energetiku. Suroviny jsou pro přechod na elektromobilitu nezbytné. Velmi důležitým prvkem je kobalt, nikoliv kobalt, jak mu říká paní Berboková. V Africe a zejména v Demokratické republice Kongo, dříve Zairu, jeho dostatek, jak už to tak bývá, u států, které si do názvu honosně dávají výraz demokracie, v Kongu je demokracie cítit a vidět jen velmi málo. Tento nepoměr je mimořádně markantní v četných kobaltových dolech v této zemi. Tam se tato důležitá surovina těží ve velkém, aby si zelení utopisté energetické transformace v této zemi mohli koupit čisté svědomí. Toto svědomí je však poskvrněno utrpením, potem a krví těch, kteří musí v převážně nelegálních dolech dřít v nelidských podmínkách. Bezpečnost práce? No to ani náhodou. Spravedlivá mzda? Ta neexistuje. Na četná porušování lidských práv a zejména na nelegální dětskou práci v dolech upozornila organizace Save the Children již ve své zprávě z počátku loňského roku. Celé radikálně levicově zelené politické spektrum, včetně spolkové vlády, tuto zprávu zcela ignoruje. Pravděpodobně i kvůli následujícímu odstavci, který vůbec nezapadá do propagandy údajně čistého energetického obratu. Cituji. Děti, které žijí s rodiči v důlních oblastech, jsou považovány za obzvláště ohrožené. Znečišťující látky, znečišťující ovzduší, vody jsou znečištěné, mnoho nezletilých musí pracovat v dolech nebo jsou kvůli nezabezpečeným pracovním prostorám vystaveny vysokému riziku úrazů a zranění. Takže tolik k té takzvané zelené energetice nebo zelené transformaci. A my se nyní podíváme na další zprávu, která se sice týká Německa, ale v podstatě
nám odkrývá i skutečnost, která se týká bezprostředně České republiky a ta se rozhodně nikomu moc líbit nebude. Odstavení jaderných elektráren byla velmi drahá chyba. Německo zůstává zemí s velmi vysokými náklady. Dokument z Habeckova ministerstva totiž hovoří o tom, že pozor, elektřina bude pravděpodobně drahá ještě 20 let. Jak informoval zpravodajský magazín Focus Online, existuje dokument spolkového ministerstva hospodářství a ochrany klimatu se seznamem, který předpokládá, že v důsledku energetického obratu se v příštích 20 letech nepředpokládá pokles cen elektřiny ani energií. Jak informoval zpravodajský magazín Focus Online, spolkové ministerstvo hospodářství a ochrany klimatu tedy zveřejnilo dokument se seznamem, který uvádí, že lze očekávat v příštích 20 letech velmi vysoké ceny za elektřinu a energie. Bylo oznámeno, že díky energetickému přechodu bude elektřina levnější, nikoliv dražší. Ale elektřina z větrné a solární energie nic nezlevňuje. A drahá zůstane i elektřina z tepelných čerpadel, uvádí se v dokumentu ministerstva. Šéf poslanců CSU Stefan Müller k tomu říká, Německo bude mít drahou elektřinu díky spolkové vládě ještě několik desetiletí. Odstavení jaderných elektráren se ukazuje jako trvalá chyba. Zelená energetická politika činí Němce chudšími a chudšími. Tak a to byla tedy zpráva týkající se prognózy cen energií v Německu. Ty prognózy se týkají i České republiky, takže i v České republice příštích 20 let, pokud se nestane zázrak a nezmění se politický systém, zůstanou takto vysoké. A teď se podíváme na zprávu, která je geopolitická. Po uchopení moci totiž Sorošem mladším, my jsme tu zprávu měli minulý týden, Elon Musk kritizuje George Soroše a samozřejmě i jeho syna. Elon Musk kritizuje George Soroše a jeho syna za financování nepozorných okresních prokurátorů s odvoláním na obavy o veřejnou bezpečnost. Technologický magnát Elon Musk si ve svém nedávném výlevu na Twitteru vzal na mušku miliardáře a finančníka George Soroše a jeho syna Alexandra Soroše a obvinil je z ohrožení veřejné bezpečnosti tím, že podporují okresní státní zástupce, kteří nestíhají násilné zločince. Musk svými výroky reagoval na článek v deníku Wall Street Journal, ve němž Alexander Soros oznámil převzetí Open Society Foundation nadační sítě svého otce, která má hodnotu 25 miliard dolarů, jak uvedl server LifeSite News. Musk poukázal na souvislost mezi Sorosem, financovanými prokurátory a rostoucí mírou násilné trestné činnosti v různých městech a okresech ve Spojených státech. Jako příklad uvedl Filadelfii, kde Sorosem podporovaný okresní prokurátor Larry Krasner způsobil prudký nárůst počtu vražd, díky němuž se město v roce 2021 stalo hlavním městem vražd mezi největšími městy v zemi.
Podobné vzorce byly pozorovány i na dalších místech, kde nastoupili do funkce Sorošem podporovaní prokurátoři. I když se teprve uvidí, zda bude Alexander Soros pokračovat ve financování volby schovývavých státních zástupců, vyjádřil se, že se hlásí k odkazu svého otce, který podporuje radikální levicové věci. Naznačil, že se zaměří na otázky, jako je volební právo a podpora potratů, čímž se přizpůsobil politickým názorům svého otce. Maskova kritika George Soroše přesahuje rámec iniciativy obžaloby. Přirovnal Soroše k marvelovskému padouchovi Magnetovi a naznačil, že se snaží podkopat základy civilizace a chová pohrdání lidstvem. Konfrontace mezi Maskem a Sorošem odráží probíhající debatu o roli bohatých jednotlivců při utváření politické krajiny a o možných důsledcích jejich vlivu. Maskovi otevřené komentáře upozorňují na rizika spojená s podporou schovývavých přístupů k prosazování práva, zejména s ohledem na veřejnou bezpečnost. Zatímco diskuze o vlivu velkých dárců pokračují, dopad takových příspěvků na justiční systém a společenské normy zůstává předmětem obav a debat. Tak, a nyní se dostaneme k poslední zprávě. Ta poslední zpráva se týká nás všech a zejména opět našich peněženek. Protože Evropské komisi došly peníze a Evropská komise tuto skutečnost nese velmi nelibě, tak připravila plán, jak všem lidem Evropské unie odlehčit od peněz, aby mohla své ztráty kompenzovat. Ursula von der Leyen prohlásila, že peníze nestačí, státy mají do Evropské unie převést další desítky miliard. Peníze daňových poplatníků rychle prosakují do bruselské byrokracie. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen proto požaduje více. Svět se nyní změnil. Evropská komise požaduje od států Evropské unie více peněz. Předsedkyně komise Ursula von der Leyen v úterý v Bruselu uvedla, že žádá členské státy, aby EU poskytly celkem téměř 66 miliard eur. Peníze mají plynout do oblastí, jakými jsou migrace, Ukrajina a hospodářská soutěž, ale budou také použity na vyšší úrokové sazby a dodatečné náklady v důsledku inflace. Kvůli ruské válce na Ukrajině se EU nachází ve zcela jiném světě než v roce 2020, kdy se rozhodovalo o takzvaném víceletém finančním rámci na roky 2021 až 2027, jak uvedla von der Leyen. V souladu s tím se krize z minulých let promítají i do rozpočtu. Část peněz má plynout do finanční rezervy pro Ukrajinu, a to ve výši 50 miliard eur. Peníze, které budou zahrnovat půjčky, ale také dotace pro válkou zmítanou část země. Na řešení problémů spojených s migrací do EU potřebuje Evropská unie dalších 15 miliard eur, jak uvedla von der Leyen. Musíme intenzivněji spolupracovat s našimi sousedy, abychom podpořili jejich hospodářský rozvoj a stabilizovali tyto země, uvedla von der Leyen. V podstatě tím řekla,
že potřebuje více peněz na úplatky, aby okolní země nepouštěly migranty do Evropské unie. Třetí prioritou je podle ní konkurenceschopnost hospodářství Evropské unie. Je nezbytné mít technologický náskok ve světě zítřka, uvedla von der Leyen. Proto Evropská unie žádá o omezené navýšení některých fondů o 10 miliard eur na podporu například zelených technologií nebo biotechnologií. V roce 2020 se Evropská unie dohodla na rozpočtu společenství ve výši přibližně 1,1 bilionu eur na příštích 7 let. Spolkový ministr financí Christian Lindner zatím dodatečné platby do Bruselu obecně odmítá. Minulý týden uvedl, že nevidí žádný prostor pro dodatečné platby ze strany Německa. Rozpočtová situace v Německu je napjatá. Ostatní členské státy jsou v podobné situaci. Země Evropské unie a parlament se nyní musí shodnout na návrhu Evropské komise. Němečtí daňoví poplatníci financují 47% všech výdajů Evropské unie. Německo je tak zdaleka největším plátcem. Němci navíc sténají pod nejtěžším daňovým a příspěvkovým břemenem ze všech bohatých zemí. No a Baerbocková prohlásila, že poputuje z Německa na Ukrajinu 16,8 miliardy eur. Německo chce letos poskytnout Ukrajině další finanční podporu ve výši 381 milionů eur. Peníze jsou určeny například na generátory, potraviny a stany, jak uvedla ve středu na konferenci o obnově Ukrajiny v Londýně ministryně zahraničí Německa Annalena Baerbocková. Od začátku vypuknutí konfliktu na Ukrajině dosáhla německá pomoc Kyjevu 16,8 miliardy eur. V dlouhodobém horizontu však peníze nestačí, dodala ministryně zahraničí. Již dříve na konferenci oznámil americký ministr zahraničí Antony Blinken dodatečné financování Ukrajiny ve výši 1,3 miliardy dolarů, což je 1,19 miliardy eur. Jen 250 milionů dolarů je určeno na opravu ukrajinské energetické sítě, aby byla čistší a odolnější, jak uvedl Blinken. Spolu s reformami energetického trhu by se tak Ukrajina mohla stát významným vývozcem energie. Na konferenci o obnově Ukrajiny, která se koná ve středu a ve čtvrtek v britské metropoli, mají být položeny základní obnovy země. Důraz je kladen na to, jak lze povzbudit společnosti ze soukromého sektoru, aby v zemi investovali. Ovšem není jasné to, zda jak dopadne ten konflikt na Ukrajině a zda veškeré vynaložené prostředky neskončí v rukou Rusů. Takže to je, dámy a pánové, ode mě z dnešního vysílání vše. Já se omlouvám, dnešní můj projev je trošku indisponovaný, protože zdravotní stav mi nedovoluje se úplně kvalitně prostě ty zprávy odříkat. Já doufám, že to bude v pátek lepší. Já se s vámi těším samozřejmě v pátek naslyšenou a přeji všem příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.